Celé léto pan premiér a ministři, celá vláda a samozřejmě jejich provládní mediální propaganda útočili na výrobce potravin. Ano, pamatujete na země živitelka, kteří mají zisky v porovnání s řetězci. Je tady šest řetězců systému, který mají 12 miliard. No a tady je vyjádření... E investora, zahraničního investora, který říká, cítíme se být trochu linčováni, říká šéf tady firmy, která patří obrovské francouzské firmy Lactalis. Ano, to je zahraniční investor, pane, pane premiére. No tak já nevím, kdy se cítí být linčování, jestli tady ještě bude chtít někdo investovat, nebo možná i odejdou. To je vaše práce. A ještě navíc navyšujete daně, daně všem zaměstnancům, firmám, zkrátka všem občanům České republiky. To je vaše dílo.